I'm in less than a minute. Ano. Thank you.
Je to co, ale to jsem nezažila, že jsem spál a prostě na ty psy čekala, ještě jsem u toho štěkání. Já prostě do vlastně jsem dostal blíž, tak asi žere prostě, no, to bylo asi bez pokrývat. A ten pán, to pána, že tak a mě ten autem se tady nenaučíš. Tady se netrénují. A tady se nezbudují. Děkuji, že jsem tady budu. Děkuji, že jsem tady budu. Že musí dělat 4 změny. Tady jdou na hlavě, tečku na jeden změn, druhou změn, vrátí se, nechají tam ovce, odchází. Ty ho pošle. Protože ona jako nekosne. Tvaří se tím na stejný vraz, takovou rušní. Utoukáš. Haj. Tak, jdímu se odtáčit. Ještě hávej teďka? Jo. Teď ještě přijde. Ale se tady ten je asi poslední, ne? Nebo? Jo. Já jsem ho viděla tam škole. Jo. Co ještě vlastně můžeš zavolat? Můžeš ho znova. Jak daleko je mám? Já právě nevím. Takže to jsem musela vlastně docela dobře. Odtlačit? Ne, odtlačit. Já jsem myslela, že auto. Ne. A my vlastně oni se přivolávají, když jdou přímo. A zase je pošlo znovu. A ty to není prostě. A zatím viděla každá. No, ale Grvina to je taky jako střela, tak on to nestihne. To může to někdy dojet, jo? Potom nestihne. Jsem na to chodil znovu. To bylo tak. Jako, myslím si, že se sebe mám dost konkurenční zrovna. Tak? Ne, oni jste stále na stejném místě. Kdyby čo to poslali? Přidejme. Drakem? Bordovka? Drakem. Ale jako mazec. Co se jmenuje? Show pes? Ne. Pracák. Kol? Den na zbyt. No, to úplně ne. Pracák asi ne. To je ajbary. Pracák co mazec, jako konkrétně. Fintipy. A to je po? Co? A to je po? Ježiš, tak to je. To mám, Bonnie B. Ibarra. Výborně, zase pro změnu Ibarra. Ale Bonnie B. a ty první Ibarry tam někde vzadu pracovat? Jo, mají. Ještě. S kamošima a domyslím.
Jako má tam otec, to je jako výstava, to je tam, to se řeší. Otec, jako že od draka otec? Ne, jako otec. Jde. Bonnie s tím. Já mám porodu do Ivana. Vlačičko, porodu do Ivana. Zase dobrý, že na začátku zase zvířátka jako by dají hodně toho člověkovi. Že potřebuje líbit, přišla taková brý. No ne, to je jako brý od sedanky. To jo, takže líta jak střela. Já vím, a to má funkci. Boničku, to tam vidíš. Bonulín. Malo ovce tady. Malo? Malo ovce. Tak máš hodně lidí, když jdeš.